Ale prosím tě, ty nemáš nějaké drobné? Jo, jasně, ty chceš něco koupit. Jo, jestli můžu. Jo, jsi moje sestra, tak já ti něco koupím. Tak hned tam, tak tady v automatu, tak. Chceš sušenkovou kost? Jo, dobře. Tak teď dá turecky. Hele, vyšle mi dvě, dobře. Na. A schovej si to. Jo. Jo, no. Crrrr. Jo, a já půjdu do třídy. Jo. Kam jsme vzali všechny lavice? Jo, a kam si jako mám sednout? Teď já nemám lavici. Tak já si postojím. Žáci, asi se divíte, proč tady není lavice. Jsou tady, nejsou ty zbytek lavic. Teď vám to vysvětlím. Byly nějaké poškozené a pan školník je musel opravit, ale hned kolem vám je doneseme. Fajn, tak já si počkám, tak já si podívám na tu mapu aspoň. Jo, no, tak já už se nachystám. Hej, pst. Pan Růženko, pst. Au. No, píšeme dneska něco? Já nevím, ale asi ne. Oh, no, to nevadí, já jsem se učila na fyziku. My máme dneska fyziku. Jo, se mě díváš na rozvrh hodin. Aha. Au. No, konečně jsem dali ty lavice. Hej, pst, Jessie. Ano, píšeme dneska něco, protože duhovka se ptala, jestli něco píšeme. Ne, píšeme, to by nám učitelka určitě říkala. Fajn, dobré. A kdo dneska chybí? Já nevím. Tak něco. Jo, ještě si půjdu sednout. Uf, ještě, že jsem to stihla. Na to máš teda štěstí. S tebou se nikdo nebaví. Tak, žáci, dneska píšeme test. Fuj, bůh, ne. Já s váma nebudu diskutovat. Prostě píšeme a basta. Kdo mi rozdá papíry? Paní učitelko, můžu já? Řepeny, tak pojď sem. A rozdej je všem laskavě, jo? Jo. Teď mi jako to ten zbytek, co mi tady zůstal. Fajn, tak si běž posadit. A já vám řeknu ještě něco. Takže, co dneska píšeme test z fyziky. Tak doufám, že to bude mít dobře. Ale paní učitelko, vy jste nám neřekla, že bude test, tak jak jsme se na to měli učit? Učitel nemusí říkat testy. Prostě to musíte umět. To neznamená, že když řeknu test, tak vy se honem na to budete učit, ale když test prostě není, tak se neučíte. No a proto já se vás teď vyzkouším. Ježišmarja, to zase bude otrava. To už jsem vás aj posadila do jenom a kvůli tomu jste jenom v prvních lavicích, protože já nesnesu opisování a podvody. Jo, a ještě něco, než začnete psát, tak žádné papírky ani žádné šifry. Jo? Ne, že budete chodit k Penny a šeptat jí, aby vám dala něco, pokud se teda Penny učila. Jo, učila. Takže vidíte to. Tak už se učte. 3, 2, 1, teď. Bože můj, já jsem v háji, já to neumím.
Myslím, že to chápu, ale mě to je jedno. Já to vím. Taky. Hej, ps. Co je? Víš, co je ta trojka? Vím, ale neřeknu ti to. Tak, co se to tam děje? Rebeko, ty chceš po Penny, aby ti obsala úkol? Veď Penny. No. Okamžitě mi nejde odevzít test. Jo, ty šlovnice. Já to ani nemám. Ty máš jenom první. Ty nic nemáš. Ty máš jenom jedna a to je taky špatně. A ještě se zeptala. Za pět. Ne, ty testy tady nech. To budu ukazovat tvým rodičům na třídních schůzkách. To neumím. A ještě mi padá furt papír. A to už je tolik hodin. Odevzdáváme. Už jsem se dívala na hodinky. A na to je fakt hodně hodin. Takže odevzdávejte mi to. Ne, já to nemám napsané. Ne, prosím, ne. Neodporujte. Neodporujte. Vůbec to neskoušejte. Tak, kdo mi to zase rozdá? Nebo odevzdá? Nikdo? Tak mi to donese samé. Tak, děkuju a já vám to mezi tím zkontroluji. Až to zkontrolovala. Já si řeknu vám, jaké známky jste měli. Jessie má jedna... Jo, super, ale jste se na to naučila. Růženka má trojku. Ksafru. Jenny má samozřejmě jedničku. Jo, jako vždycky. Rebeka má pětku. No jasně, jako vždycky. Kate má čtyřku. Cože? No to snad ne. Chci se učit. No takže tady budete, napíšete si test a potom tady budete blablabla. Máte se učit. Potom... Liliana. Liliana, to by to dopadlo taky dobře. Máš jedna mínus. Yes, jo. Si můžete se podívat na tu novou mapu a na naši novou nástěnku, protože se to tady přidělávalo. Je to fakt pěkný. Měs tomu řeknu řestavení vzor. To... A dokonce máte tady šestáce. Vaši fotku. Doufám, že se vám bude líbit. Tak žáci, ti, co jdou na oběd, jdou jako první. Je, teď jsem tady zbořila. Nic takové, má se nějakou nerváka. Ale Jessy, jakože už je konec hodiny a že už vás měla na starosti, to znamená, že si budeš dovolovat. Obědový jdou vždycky dopředu. Ti, co jdou domů hned, tak a jdou domů. A jdou až pozadu. Super, jste seřazeni. A lidi, já vás vítám v dnešního videa. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr, nějaký koment a zatím ahoj! Ahoj!